Lidi, právě jsem se asi před 10 minutami probudila, pardon. Dneska si budu dělat snídani, takovou ovesnou kaši. Ovesná kaše taková, že prostě jo. Vzadu to má jako takové ty popisky, že tu tam je 9,1 gramů. To určitě nám nebude vadit, nebude to vypadat úplně přesně takhle. Mám na to dokonce i misku, lžičko si také vytáhnu. Jenom ještě mi napište do komentářů, jaký byl Ježíšek někam do shortu, protože to samozřejmě nejde najít. Takhle. Dáme si to takhle. Nasypeme to do toho celé, samozřejmě. Trochu si to tam uspořádáme. Když už konečně máte uspořádané, tak jakože třeba takhle, tak si do toho uděláme doprostřed dírku, která bude vést dolů. Vezmete si normálně prostě zadnice mlíko, nesmí být nikdy normálně, když ho máte někde schované třeba ve špačce, jako my, tak si to vždycky nechat nějakou dobu to v lednici, aby to bylo opravdu top. Tak počkejte, do lednice. Máme ho tady. Nejlepší by bylo takové, nebo i červené, taky dobré. Tak to můžeme zkusit nalít do prostřed. Jo. Když už to máte nalité uprostřed, tak to můžete začít... To můžete začít nějak takto. Jo. A ještě k tomu, pardon, že jsem se dlouho neozývala. Určitě jsme strávili nějaké ty svátky s rodinou a hlavně jsem nemohla už moc. Tak jsem se ozvala až dneska. Včera jsem se koukala na videa, pak jsem ještě udělala u dědy. Jsem udělala ještě video. A nevím, jestli tam někdo hlasoval, máme prvního odběratele, což jsem já. A takže jak se dělá kašička, takže tak, ježiš, to jsem dělala až moc. Kasocka. Když už to máme jakože tak, nějak, jako to mám já, tak si to ještě pořádně promíchat, tak ze spoda a tak. Jo, takhle. A když už to máte tady tak po těch krajích, tak si to udělejte takhle tou lžičkou, jo, prostě tak, aby to bylo dole. Nevím, jestli se to viděli, protože já jsem úplně, jo. Dobře, dáme si to na 6 na... Samozřejmě bez bez lžičky, pardon. Někam si položíme. Už si jdeme, že je dobrá. Dáme si poklop na to, protože mi to milé vybuchlo v tom. Jo a tak. Promiňte, teďka to. Dáme si to na tu mikrovlnku, že mikrovlnka prostě. No, takže dáme si to takhle. Stačí na 40 sekund nám to bohatě stačí. Čišilka. Tak a mezi tím, jak máte ten obal, tak si můžete vzadu přečíst, co tam všechno obsahuje. A tak. Hodíme do plastu. Dobře, jsem jen rozdál. Mléko, jestli chcete, když vám to nebude stačit, tak si nalíte do nějaké malinké skleničky. Počkej. Ne, že bych chlastala, ale budu. Dneska, na Silvestra. Jinak šťastný Silvestr.
Jak už máme udělanou kašičku, kasicku, tak ji můžeme vytáhnout a znova ji promíchat, aby nebyla stvrdlá samozřejmě. A měla by vám vzniknout nějak takhle. Takhle. Do toho, když vám to nebude stačit, tak si nalíte do toho. Dobrý. A můžete jíst, takže dnešní video jenom 5 minut, bylo o tom, jak se dělá správně kaše.